Ahoj Paření, zdraví vás Srdce z Pařanského ráje, vítám vás už v 11. Dneska se nás už asi poslední části Kingdom Come. Samozřejmě ne celého let's play, to budu pokračovat, ještě dlouhá hra. Zase to bylo krátký, protože byl výpadek. Už ale za týden bych měl mít jiného distributora, UPCčko, tak ten nemá v podstatě žádnou agregaci. Výpadky sice občas mívá, ale když to šlape, tak je to stabilní a nemělo by to být takhle, že najednou mi jde nízká rychlost a je to přerušované to video potom. Takže jsem musel ten datový tok trochu snížit, možná nebude kvalita kapánek horší. Každopádně teď už to sem pošlapé. No. Takže uvidíme. Já jsem teď vlastně toho, co to je, nějaký ten chrám nebo tak. A mám tady za úkol sbírat nějaký bylinky, vytvořit si lék a v mrhojedech potom to použít. Myslím si, že mají uplavici, že to nebude mor. Že zkusím nějakým způsobem zachránit. Jinak zdravím všechny, kteří se přišli podívat na můj stream. Jo, Jeffa a tak dále. Už mě tady někdo psal, kdy bude další. Bude ještě dneska, je dneska, ještě teďko. Takže pustíme se do hry. Jsme teď v kláštere, klášter, to je nějaký. A já sbírám bylinky. Kouknu se, kolik už jich mám. Mám 31 kopřiv, 2 kozlíky. Každopádně, abych mohl je uzdravit, tak potřebuju kozlík a peliněk. Peliněk jsem ještě nenašel, takže musím hledat kopřiv. Kopřiva jsou dobrý, ale ten teď nepotřebuji. Bodlák taky dobrý, ale taky nepotřebuji. Potřebuji peliněk a kozlík, no. A potom kořálku. Tu snad mám u sebe. Takže budeme hledat. Světlík nechám. To je budlák. Seberem teda. Teď budu chvíli bylinkářit tady. Potřebuji ty správné bylinky, ne? On chce ještě, abych právě tu, ten plevel tady vybral. Třeba kozlík a pelinu. A vyplnit to trošku od těch bodláků. Pampeličky jsou taky plavé. Teď jsem to rozsvětlil. Doufám, že mě za to nezabije. Protože to je věc, kterou asi nechtěl, abych ji trhal. Ale ještě jich tu má dole. Dobře. To se nedá všechno vybrat. Tady je toho moc. A dosáhl jsem nový úrovně blinkast. Tak co, už to vypadá líp, co? Tady je pampelička. To budu mít pampelišek. Z toho udělám nějaký lektvar, metr nebo něco. Co se dá udělat z pampelišek? Já doufám, že je to jenom tenhle úsek. Já teď dám krásně vysvětlo sluníčko. Protože pak tady ještě tohle a to, co mi tady trhat nechce. Bodlá. Kostival. Ten sice na nic teď nepotřebuji, ale jednou se bude hodit. No, se zbaví kopřivu, bodláku, pampeliče, že jo. No,
No kostival. Budu vědět, že kostival je tady. No, zatím nechám. Tady jako při. Nechám už to. Bych tady byl do zítra. To všechno musím vypadat. Dělat nebudu. Já potřebuju získat ten rulík. Ne, rulík. Rulík je na sejbovici. Kozlík a peleněk. Tady ale není, to tady neroste. Co tohle to zarostlo? Peliněk. Peliněk potřebuji. A to se vezme. No a ještě najít ten kozík. A vyrobíme lektva. To už je připravený na někoho. To modrý? To se nebude, že? Kozlík. Nejde ani. Jenom pampelišku to bude. Se k tomu schejdnu. Ne. Jenom pampelišku. Máte šajn, jak to vůbec vypadá, ta rostlina? Kozlík. To se nevybavuje. No bez něho se namydlený, to nevyrobí. Jsem nějaký přetížený, tolik brének. To pak dám na koněc. Podívám se sem, a to můžu být ven. Možná, že tady najdu ještě něco. Soborná. Těch už mám hodně. Možná, že to bude u mrchojetů, ale každopádně spíš bych předpokládal, že to bude někde tady. Jelikož to mám tady vyrobit, tak by bylo dobrý, kdyby ta bylenka rostla poblíž. Ne? No jinak to budu muset zatím si přeskočit, ne? Dokud to někde nenajdu. Možná, že bych to mohl koupit od bylenkáře nějaký, si prodává bylenky. Podívám se, co je tady na tom. To je nějaká mapa? Já se vrátím. God have mercy. What will you do with it? I don't rightly know. Old culture told me to cut them down and burn them before the others catch whatever it is. That'd be a shame. Fine trees like that? Aye, but better than... problem are coming. Mind out, something will fall on you if you don't move. Ten. Mind out. Some... Taky se mám nepokrcel. Tady máme, ježišmarja. Tady je raněný. Everything here is fine.
Christ above! I can't get a wink of sleep. What are you making such a fuss about? A fuss? Because of my leg, I have to stay here for at least another week. Hurts like fuck. And with everyone else moaning and groaning all night, I can't get any sleep. Já mu pomůžu. Maybe I can make you something to help you sleep. Oh, then for God's sake, do it quickly. Nespavit se, to mu pomohlo. These wounds have been well taken care of. Tady je tma, já se rozsvítím. What the... You're not from Scalets? No, but please help me. I can't stay here. What happened to you? I was working on the building when the scaffolding up by the roof collapsed underneath me. Well, and you're very lucky you survived at all. Yes, that's what everyone tells me. But it's no use being alive if all I can do is lie here like a wet sack of barley. Well, you're pretty battered, but I don't see anything that a few weeks' rest can't fix. Weeks? My God, I have to get back to work sooner than that. What's the problem? Why can't you stay until you heal? I have a family. I'm poor. It's only thanks to the building work that we can survive. And the master told me, if I don't come back in a few days, then I shouldn't come back at all. And where can me and my wife go then? Who'll take us in? We'll end up living in the woods, where any bandit or ruffian can set on us. Is there anything I can do to help? It looks like they took care of your wounds. When I was little, my father got trampled on by a horse, and an old hag from the village gave him some kind of purple herbs for it. And he got better very quickly. And do you remember what the herbs were? I don't. But there's supposed to be the whole cursed knowledge of the world in this place. Something has to be written about it. A herbarium. No, podívám se. I'll try to find something. Thank you. Thank you. No, ta alchemistická dílna, tam by něco mělo být. Léčivé bylinky bych chtěl. Huh? Why are you waking me? You look all right. Mostly, but my leg still hurts. Did the cumin's wound you? That's what I tell the ladies. Truth is, I did myself a mischief while I was running away. Hmm. And do they rebandage it for you? Occasionally. They told me they don't have enough bandages. Well, that's no use. Obvazu mám spoustu. Those bandages need changing. Ti můžu klidně dát. I've got bandages, so I can take care of it. Wonderful. Could you tell Brother Nicodemus? To zvládnu sám. I can do it myself. I thought you were a blacksmith. Yeah, a long time ago. But unfortunately, I've had to learn a thing or two about the art of medicine since then. Well, fine then. Takže aspoň nějaký úkol jsem udělal, někomu pomůžu, hned. What do you want? How are you feeling? Good. It feels clean. Hope it helps. It will. Tell them to rebandage you daily. Be a bit more careful. You have the bandages here. Thank you very much, Henry. Don't mention it. Jsem přišel o 10 obvazů, že by nějaký velký vděk za to byl, no. Teď se můžu zase sebrat. Nekouká se někdo. Dobrý. Koukáme na další. These wounds have been well taken care of. These wounds have been well taken care of. I'm not needed here.
Ty už to nebudeš potřebovat. He's not reacting. But all I can see that's wrong with him is his leg. Co máš tam nohou? I have to ask Johanka. Johanky se zeptal. To bude vidět. Philip, from Scalitz. I don't see any wounds, but he's shaking terribly. Třese se, asi má horečku. No tady máme alchemistickou dílnu. No my můžeme vyrobit dvě věci. Tady ten mrchojecký el, který bym právě mohl uzdravit ty lidi v Mrchojede. Potřebuju kořálku, tu sám mám, dvě hrsti kozlíků a jeden pelíněk a dva kozlíky v podstatě. No a sejvovici to nemám, asi kopřivě, rulík, víno. Možná taky mám. Podívám se. Co všechno mám. Asi něco takového můžu vůbec vyrobit. A nikdy nezbíral. Až teďkon začnu bylinky pořádně. Kozlík je na ten lék. A pelíněk mám taky, hele. Já mám kozlík i pelíněk. Pelíněk mám 3. A kozlík mám 2 a to by mi mohlo stačit. No ale na celou vesnici. No to možná bude stačit vyrobit jeden, že jo. To by se dalo ještě. No a kořálku. Že potřebuji na to kořálku. To tady asi nemám. Já jsem ji vychlastal, já jsem měl nějakou kořálku. Bude v jídle. Mám pálenku, a pálenka není kořálka přece. To se budu muset koupit. A nebude tady ta kořálka, že bych použil. To může být tady. Tady je víno, olej, voda. A co je to třetí? Spiritus, to bude kořálka. Jasně, tak to použil ty její nádoby. A budu potřebovat možná nějakou prázdnou, ne? Nebo budu potřebovat? A zkusíme to. Koukneme se ještě jednou, co tam píšou. Kolik toho teda? Kořálka, 2 kozlíky a 1 pelíněk. A tady je kořálka. Takže použijeme kořálku. Dva kozlíky a jeden pelíněk. To budu muset ale udělat asi tady v moždíři. Takže kozlík. Pelíněk. To je jeden kozlík. Dva kozlíky. To můžeme snad společně, ne? Pelíněk tam hodím jeden. Budu to dělat na dvakrát do moždíře. Tak a teď vezmeme paličku. Pořádně to tady utlučeme. Tak. Teď to hodím do kotlíku. Teď si pustím časováč. Teď to rozfajf pořádně. Čím se to dělá? Dokončit. A tohle křivule, co to je? Dokončit mám dát.
No to ještě není. To ne. Zpět pso. A to potřebuji ještě rozdělat. To tady je. Uklidit tu měch. Měch LTčko. Pustit měch tohle. Tak. Takhle to krásně. No a přesypat si hodinu dávno skončit, tak budeme tak nějak asi zhruba ta doba těch hodin. Myslím si, že to snad stačí, ne? A teď použijeme dokončit. A kotlik. Já nevím, jestli se to povede. Hele, připravil jsem lék, já to udělal. Jsem tomu nevěřil, jsem si myslel, že to bude blbý. Dones lék do mrchoje, tak super, tak se to povedlo. Vypadá to, že to možná i pomůže. To mám rád. Ještě bych měl pokecat s tou jeptiškou. Tady není, tady je jenom nějaký Eliáš. And who are you? Brother Elias. What do you do? What I can. I'm... How long have you been? Since before the refugees arrived. And what do you do? Mainly I help Brother Nicodemus. Sometimes I have to hold... Do you know anything? A little. I can manage the... Tak. Thank you. Je to jenom pomocník. Nic významného. Zmola. Takže já už pojedu do těch mrchojet, lék totiž mám. Jsem nějaký přetížený, jo. Měl bych si to dát na koni. Zavolám se ho. Přehodíme tam nějaký věci. Co mi tady moc zatěžují. Jídlo, nasycenost nízká. Lét pro mrchojecky. Super. Zajčí maso, to budu už přežený moc. To, kolik to dává? To můžu jenom přesunout na koně, tak to přesunem. Tak. Oni potom budou chtít přece nějakou zvěřinu. To je jako úkol. Tak nějaký zajčí maso mám a ještě něco pozbírám. Každopádně teď už ta váha je dobrá. Že dobrý. Zvěřina 0 z 10 najednou. Přesunul jsem to na koně. Jméne projdu. Takže... Já se tě hold zavolám za chvilku. Jsem moc velký. Zatím papa, ty pro jistotu i zavřu, no. Abys to neskoušel, touhle cestu. A odkud přijete? No. Tím někde? Každopádně já pojedu zpátky na ty mrchojedy. Takže když já si dám tady tu mapu Bčko. Skalice rovná mrchojedy. Jo jo, na Bčko samozřejmě. Já to ještě přepal, on ten kůň stejně neumí plavat. Doufám, že se neutopím. I can't go any further. Ale já taky nemůžu. The current could sweep me to my death. Já se utopím. Zpátky. Já taky neumím. Oni ve středověku asi neměli plavit.
Budu muset vzít přes nějakou lávku. A nebo to vzít hlavní branou a vyjít na druhé straně. Já jsem teď úplně na druhé straně totiž. Asi jo. Ani ten kůň sem nechce jít. Říkám, že tady je taky nějaká brána. Musíme toto volat. Tady můžu jít po nějakém tom lešení. Hodně těžký. Tam se nedá dost. To je hodně těžký. Není se budu pokoušet náhodou, radši půjdu, jak jsem přišel. Furt jsem přetížený. Tady. Jsem to vyházel na to koně. Co tady ještě mám? Mám dva luky, zbytečný. Tak ten na ten horší přesunul. No teď už to sám bude v pohodě. Jo, už mi to běhá. Tady je nějaký pole, tady něco pěstujou. Vinou rájem? A trhat to není. Taká hezky vypadá ve dne ten kostel. Nic, teď už mě snad kůň bude poslouchat. Už ho mám tady. A jdeme do Mechlet, konečně. Takže směr mám dobře, jo, co méně. Jo, teď se to kouslo, ten Xbox. To není chyba internetu, jo, to byla konzole. Tady někdo řeší Jeff, že má, mu to trhá, ale já tady vidím, že nejsou žádný ztracený. Teď mi ten internet běží. To musí být u tebe, ostatní problémy s tím nemají. Každopádně už se těším na ten nový internet od UPC, to už potom bude snad o něčem jiným. Tam v podstatě není žádná agregace, je to hodně stabilní. Mívají výpadky, a když ten výpadek není, tak ten internet šlape. A tady u streamu je to důležité. To já streamuju při jako velkém rozlišení a vysokém toku a potřebuji to nestabilnější. A ne, aby mi to kolísalo potom. To může dělat neplatně. Michal píše, stream jede v pohodě, no. Já vím, že teď to jede. Já jsem trošku snížil ten bitrate z 16 megabitů na 12, protože už to kolísalo, no, nějakým způsobem. No. Takže kde to teď jsme? Spodní bod. No. Jsme jinde, Sázava. Tady máme Ačko, to jsou ty zásoby, poslední full faráři, jo prdele, já jsem měl na druhou stranu, tak uděláme úkol s farářem tím pádem, když už tam jsem, já si říkám, kam já to jedu, teď jsem na mapě Ačko, že jo, a to je Ačko úplně jiný, takže tady máme kostel, takže mu dáme tu vůli. Vidíme novou lokaci aspoň, no. Jsme úplně... A na kostel jsme nějaký našli, tak určitě najdeme i to faráře, nebo koho to chceme.
tady ho máme. Se modlí. Otec Fabián, to je on. Father, Vincent of Merhoyed sent me to you. Ta ozvěna, o kterém Strider mluvil. What's the matter, my son? Že když je někdo v kostele, tak se nese ta ozvěna. Nesu jeho poslední vůli. I'm bringing Vincent's last will and testament. Almighty Father, be merciful. What happened? Master Vincent has been taken seriously ill. A my ho zachráníme. A disease has spread in Merhoyed. Tu vůli mám. Yes, I did hear that people are sick in some village hereabouts. God in heaven, but Vincent is still alive? Yes, for now. Let us hope the good Lord will leave him here with us a while longer. Thank you for bringing it to me. If Vincent passes on, I'll see to his wishes. Here, take a few coins for your trouble. Thank you, Father. Tak přišel jsem o poslední vůli, ale úkol jsem splnil. Korář to dostal. Tak by mohly růst taky u kostela nějaký zase jiný bylinky. Já nevidím, to je nic speciální. Světlík. Světlík se hodí. Pampeliška. Teď budu asi hodně bylinkář. Začalo mě to bavit po tom, co se mi podařilo vyrobit ten lék. Ještě uvidíme, jestli bude účinný. Taky důležitý. Aby to zabralo. No já se podívám na tu mapu. Tady pak je taky spousta menších úkolů, neprozkoumaný místa. No a my se vydáme až do Merhoyed. Já si sem snad dám značku, no je to červený bečko, po cestě jiný bečko není. Tak snad dáme, ne. Přeskočíme to. Přeskočil. Už jsem se bál, že ne, on ten kůň je takový lempl. Tak skoro nic neumí. Přes vodu taky neumí. Tady to, tady by to mohl zvládnout. Pojď, opatrně. No. Dobrý. No co teď, jo? To jsme se nepomohli. Oh, damn it, I wish I was able to swim. Tam je pak ještě nějaká většina. Inter to jde snadno i bez toho. A já bych mohl dát možná rychlý cestování, ne? My to tam vlastně známe. To bylo asi lepší. Ale jinak zase je hezký jezdit a kochat se, že jo? To také krásně vypadá. A kde to vůbec jsem? Tam je zase nějaký kostel. To je tohleto. Klášter. Uhum. No tam se, to je ten klášter, od kterého jsme přijeli. No budeme rychle cestovat sem do Merhoyed, nebudeme se zdržovat. No vyrazit na cestu. Rychlý cestování. Ale je to hezký takový jezd. Já se nedivím, že tady někdo strávil toho snad, že to hrál 12 hodin v kuse, protože to jako zastavíme se úplně cestního, prozkoumáme ho, tak zkusíme. A. Goodman. Co po mně chce? Aby nedošlo na boj. Hey there, Goodman. To ulavej rytíř, jo. Ani se mi nechce podívat do obliče. Něco ztratil. What is it? I'd like to challenge you to a duel, sir. A little amicable combat. Přátelský souboj. Dáme, vy jste si stěžovali, že já vlastně jenom střílím šípama a nebojuju s někým. Tak když to bude přátelák, tak mě se nezabije, ne? A o co se budeme bít? That sounds interesting.
But what shall we fight for? So chivalry alone is not enough to tempt you. No, sir. I'm drawn to more glittering bait. I see. Well, why not? Let us make it more interesting, then. I'll tell you what. I have a fine suit of armor, a horse and a sword I want at dice. The horse and sword I can use, but the armor doesn't fit me well. I'll bet a piece of armor against a reasonable sum of groschen. On chce 250. Ty vole, tolik peněz u sebe nemám. To je příliš. A mu řeknu, to je příliš. No, that's too much. Kecám to vlastně nám. You're the one who wants a wager, friend. I'm still willing to fight you for honor alone, if you so wish. Why not? I could use a little exercise. To zkusíme. Excellent. I see you have no fear. Let's get to it, then. Prachy, to si nevěřím. A ještě potom bych mohl zkusit něco. Každopádně já to vůbec nemám připravený. Takže vezmeme ten meč měšťanský, protože nic lepšího asi nemám. A použiju ten štít. A jdeme na to. Ty. Jsem říkal, že já na rytíře nemám. Můžu se vyhejbat. Se mě zraní nějak zásadně a vykevá jsem tak. Se mě konec hry. Po mě zabil, by to bylo přátelský. Tak kde to skončím? Já jsem vyráběl ten lék, doufám, že ho nemusím vyrábět znovu. No vidíte, že to není jen tak se s někým utkat. Člověk by předpokládal, že to je přátelský, že těsně před dorážkou tě nechá být, jenom tak kamarádský. Kde to se? Tyba, jsem úplně nějaký. To jsem tady. A jsou ty raněný. Johanka. Tell me more about. Tak jsou jsem kecal. All right, that's... Teď jsou ty raněný. No. Tady jsem měl pokecat s tím letím. No. Co mě jde kecat? Nejde. Tak já ho pošlapu a probudí se. Já se podívám, jak jsem na tom. Jestli mám vůbec vyrobený ten lék. Že to není? Jakou dobu jsem to vrám? Co nevložil? No potřebuji kořálku, kozlíka pelinu. Kořálka je tady. Kozlíka pelinu. Kozlík je dva. Nic jiného nemám. Ten plyněk můžu jít sbírat zase. To měl vomélo. To jsem dal rychlý cestování a zastavil jsem na cestě. Kdybych to nedal. To byly někde jinde. To bylo někde tady. Pelině.
To vypadá jako pelině. Je to pelině. To mi bude stačit už na výrobu, já na to kašu. Takovou dobu jsem tady sbíral věcí, víte to. Pak to člověk může dělat svou. Ještě jednou se na to podívám, kolik toho budu potřebovat. Točíme stránku, se jenom věci dělá nebylo, když ta by se mi hodila taky. Rulík, kopřivy a víno. Bych si to uložil. No, podíváme se tam. Já mám jenom sejvovici, já nemám to druhý tady napsané. Protože jsem s ním asi ještě nepokecal. Já vlastně musím vyřešit, čím jsou nemocní. Ty vole, jest to možné. What the hell are you doing? Co obvazy to, zkrátka. Kde on je? S ním musím pokecat. S Jolánkou asi nepokecal. Tu jsem koukal. Tell me more. Tablačku. All right. Jak jsi tak musel chvíli pokecat? You're the one who's in charge of the wounded. Yes. Na to budu přeskakovat, to jsme to řešili. Kaleči je raněný. Normálně raněný. Jak můžu pomoci? That's true. Co si myslí o tom? Tak. Thank you. Tak tohle. Can't you do any? Unfortunate. And the look. To potom budu muset, teď jsem se vrátil na tohle, uložit, to jinak nejde. Rád bych se něco naučil, hát rozumím, to jsem lhal, můžu se do toho pustit. Mám peliška, kopřiva, bodla, jasně, Pavel. Kdeži mají růst, já vím, co mě, kde to myslí, tak jo. Teď od těto moru v mrkojedech. Celá ves, že to byla. A že všechna zvěř pochcípala. Znám. A čísu mě. A teď trénink. A budu se trénovat v alchymii. Would you teach me more about... I'd like to... úroveň. Zaplatit. Tak, tím budu moci vyrobit ten lék. Tak se pokecám. Tak kde začneme? In the what? The digestive tract, Henry. Právící ústy. Right. The trouble lies between the mouth and the problémy mezi ústy a říkou. Sure. We can rule nothing out at this stage. You look in the breviarum to Cygnus Gauza. It's... But I don't know Latin. Fortunately for you, our brother librarian is translating these. Study the breviary carefully, and compare. I'll try the proof. Potom na studovat příznaky. Každopádně já už jsem na to přišel. I bez studovní. Že si myslím. Že to Thank bude you. ta upravice. It's done. Did you weed the beds and leave what no should be growing there alone? I may have picked. If it's only a couple, there's. I'm going to check with my own eyes. Ježišmarja. On se jde přesvědčit. Ještě tam nechod. Ještě jsem to neudělal. Would you teach me more? Certainly. I'm interested in more. Wouldn't you rather? Well. Já jsem neprohledal asi ty raněny pořádně.
Už tam nejde. Tak to je dobře, že tam. To já jsem to nevytrhal, ten pár. Musíme zkontrolovat. Cože teď to nejde, předtím to šlo. I'm not needed here. Christ, the... What are you making? Tak, nespavit si chce. He just needs to sleep. On chce jenom spát. He'll be able to get out of this on his own. You're not... No. What happened? Oh, yeah. We... To už jsme kecali s ním. Ten chce léčivý bylinky. You look... Did the cumin... Well, that's not you. Ten chce ty obvazy. Já je mám. Got... Tak mu je dám. I can do... Dobrý. To jsme vyřešili ten úkol s ním. He'll be able to get out of this on his own. Celý Jášem, pokecám. And he... What do you... What... How... No. To je hrozně, že to člověk musí dělat znovu. Thank you. These wounds have been well taken care of. He'll be able to get out of this hey, on his own. Be a bit more careful. He's not reacting. But all I can see that's wrong with him is his leg. I have to... Philip. From Scalitz. I don't see any wounds. But he's shaking terribly. What do you do here? What I can. Thank you. Musím se podívat na to druhého. Se teď už něco. Minule jsem mu řekl, že to, že jsem na to přišel. Jo, vím, co je to za chorobu, teď už. Budeme se vyptát, co se stalo Filipovi. Filip? To je ten, co tam ležel, tak. A teď mu řeknu, že vím, co je to za chorobu. Myslím, že yes? Je to úplavice. Myslím si to, asi jo. To by mě nenapsali, to je špatně nebo něco. I fear it's distant. Really? That sounds wrong. We shall have to prepare. S tím mohu pomoci. I could help with. I'll get started right away. I mean. Merhoyed. Oh yes. Thank you, brother. Aha, chci toho zajatce. A to on mi neošetří, to dělá všechny stejně. A neví něco o bylinkách. Well, one of the he mentioned. Oh, I couldn't. Pělový a tak dále. Jak tvar na tvrdý spánek. How about some aha, to bychom pomohli i tam tomu. Certainly. The old reliable. Mě naučí něco nového. Klasika. Some of the brothers like a good sleep. Někdo and sometimes that's the only way to get one. Naučí I'll show mě. You how. A když chci trénink alchymie druhou certainly. Úroveň, to je šestá, tak to I'm interested in more about. Wouldn't you rather learn the basics? Well. Každopádně teď už v tom herbáři bych toho měl mít víc. Možná ještě jedna přibyla na ten spánek, jak chrápe. Se koukneme do toho, co tady mám. Tak sejvovice. Jo, mrchovecký. A to je ono na spánek. Tak konečně máme aspoň něco, co jsme minule viděli. Tady po vraní oko, bodlák a vlčí má. No, budu sbírat všechny bylinky a dopracu se. Každopádně jdeme vyrábět ten lék, teda znovu. Takže kořálka, dvě hrsti kozlíku a peliněk. Kozlík. Jedna hrast. Druhá.
Teď jsem Peliněk. To je tu utlučené. Není na to si to zopakovat, aby jsme se to naučili dělat pořád. Dáme to do kotlíku. Teď pustíme přesypací hodiny. A jdeme mě chovat. Co mám to přesypal, to je rychlý. Už bych to měl asi ukončit. Tak, teď už vezmeme, dokončíme to, nalijeme si to tam. Povede se to. Opět, co? Jo, máme lék pro mrchojecky. Super. Sláva, máme to tam. Já se musím vydat zpátky. Teď si zavolám koně a jdu pryč. Tady se kouknu na mapu, tady, kousek mám ten kostel, na to peču, ale pojedeme rychlým cestováním do Samopši. A už mě žádný procesy nezajímají. To byl nápad se s ním jako měřecí. No, máme krásný den. A nejdřív bych pomohl asi jeho ženě. Ale teď jsme tady. Mrcho jede. Tam to bylo, nebylo mrcho jede, ale... To jsou samopše, to nejsou mrcho jede. Já jsem blbě. To ještě musíme dál. Tady musím až. Takže ještě pokračujeme. Není vesnice jako vesnice, tahle ještě mor nemá. Až ta další. Doufám, že je uzdravím teda. Well, I never. The pig turns up willingly for the slaughter. Tyjo, já jsem si to uložil a měl jsem pravdu, stal jsem se nepřítelem přece. A vesnice na mě útočí, když já jsem od nic zdrhnul předtím, jsem na to zapomněl. Asi to tady asi sejmu pro jistotu. Budu se muset vyplatit. Ale chytaj mě. A nejde to uložit. Tak se budeme muset vzdát. Vzdát se. Ty vole, já se vzdávám všechny. Tady nemůžu ty postavit, který mám úkoly zabíjet přece. No, vzdávám se. Musím se vzdát asi tomuhle. Vzdávám se. Vím, že jsem tady dělal na to. Tak co je? So it's you. You were seen starting a brawl. No, well, you won't forget this in a hurry, because it'll take a nice pile of coin to fix it. Tak to zaplatím, hlavně mě nechtá pokud.
Zkusíme se ještě vymluvit, když se to musí někdy podařit, ne? Mám tajný úkol. Just my luck. Selhání. Look, I can't tell you anymore. The fate of the whole empire hangs in the balance between King Wenceslas and King Sigismund. High politics, you know? Not a peep to anyone. My heart bleeds for you. 450? To si dělám, prodám. To dám všechno. To bylo moc zapadit. Tak jdu do vězení. I can't pay that. No, to se. Well, it's a jail cell for you then. Doufám, že všichni neumřou na mor. A že se ten jail it is then. Neudělá, že nesplněno. You'll to, love že it there. It's all set up specially just for the likes of you. Give me back the stolen goods and show me what else you have on you. Tak jak dlouho budu ve vězení? 10 dnů, já se docela. Tak to si jděte napít na záchod. Máte ještě chvíli čas. To musím odkrouhnout. Tak si mě pamatovali. Já jsem si myslel, že když uteču, že bude klid. No. Tak uvidím, jak to vypadá v Šatlavě. To budu v Šatlavě v tom, v Tamberku a pak se budu muset vrátit. Koně svýho mám, tak se to vůbec. A doufám, že ještě ten úkol splnit půjde a myslím si, že jo. Lék mám vyrobený, to je důležité. Lenka mi jaký napsal, abych vybral vězení. No. Hezky si to odsedět spravedlivě. To je nějaký dlouhý vězení, taky chtěl hodně prachu. To byl nějaký velký zločin a přitom jsem ani nikoho nezabil. To nemusel tak přísný být. Možná je to tím, že jsem od z toho místa utek a že to je po delší době. Kdyby se to řešilo hned na místě, tak to bude menší. I to vězení by bylo menší, třeba dvoudenní, ale tím, jak jsem se tomu vyhýbal, tak se mi tedy zhoršil, si myslím. Asi jo. Jo, ještě 6 dnů. Tady budu celý livestream jenom si odpikávat vězení. No někdo psal, že furt jenom, že byl ve vězení celou hru vždycky, za něco. Furt jenom někde sedí. No. GTA 5 preferuje utěk. Jenže když utečeš, tak už se tam nemůžeš vrátit. Když se tam vrátíš, tak na tebe nebudou všichni útočit, ty postavy, s kterými máš pokecat úkoly, tak nemůžeš. Musíš si to nějak odčinit. Člověk je dobrý na chvíli, no, když už tam nic nepotřebuje. Ne, tak. Tak odpikáváme si trás. Doufám, že se to aspoň uloží po tom vězení. Abych nemusel plácat save věci. To je, jak jsem vyrobil. Naučil jsem se trošku alchymie. Tak já vám budu vyprávět nějaký folky, tak co myslím. Co jste tady řešili na chatu? Dělali jste tady debatu? Řešilo se tady euro, Slováci, že euro přijde, bohužel. No pro někoho třeba někdo z toho má radost, já teda moc popravdě nemám.
někdo psal právě slovensky, tak to hned navázali na téma Slováci. No už budu za chvíli vstávat. Co takový člověk tam ve vězení ve středověku dělal? Se dělal jenom prostě nohu někde přivázanou k něčemu. Takovou velkou kouli měl u nohy. To vypadalo, jestli musel i pracovat, nebo ne? A myslím, že byl jenom zavřený v nějaký díře a nemohl dělat nic. A umíte si představit, jaký to je být 10 dnů zavřený v nějaký místnosti, kde nemáte ani postel třeba. To je hrozný, že? To jste potom úplně zničený. A jídlo vám skoro žádný nedají. To je utrpení. No ale my jsme si to už odseděli. A teda trvalo to pěkně dlouho. Prostě z toho bolí prdá. Tak jo. Tak to natáhl poslední hodinu. To je jako když se člověk těší, že už ho budou za hodinu pouštět. A ta hodina neubíhá. A konvik. If you ask me, you didn't get half what you deserved, pup. I'll remember you. Ale jenom tyhle naštěstí. No. Jsem vyhladovělej, že lidsko tam mám, takže budu mít atributy nižší. To vás ještě totiž jakoby eliminuje na určitý čas. Taková návštěva z vězení. To není jenom tak. Já tady dělám proracká důležitý mise a ještě si budu odsedět tady jako něco. Dávám si koně. Doufám, že toho mám. Toho mi nesebral. No a teď už bych mohl jet do těch mrchojet a už teď se nebudu mít odčiněný. Dáme rychle cestování. A ještě něco pojíst teda asi. Protože mám nasycenost strašně nízko. No. Co to tady ještě vyžeru? Zaječí maso nemůžu. Tak takhle to necháme zatím. Aspoň něco. To je síla, obratnost, vitalita je špatná. A jedeme tam. Na mrcho jede. A teď už to se bude v pohodě. Přiblížíme a vyrazíme a jedeme tam. A to je rychlý cestování. Rychlo cestu. GTA 5 píše, kdyby si hrál na počítači, tak zapneš cheaty a peněz máš dost. A nemusím řešit, jo. Vykoupím se a hotovo. A já tam mám nějaký dobrý věci, co jsem ale sebral, jak jsem bojoval. A ty mají hodnotu, takže to já pak můžu prodat a budu mít zase prachy. A já si to poctivě všechno udělám, ne? Nebudeme cheatovat. Každopádně teď už by to mělo být v cajku. Ale jak mám. Takže uvidíme. Takže jdeme asi k tomuhle. Tak má nemocnou ženu. Pokecáme s ním? Se slámou? Bej, bej, bej. Bej, bej, bej. Nechně bej. To bylo skoro jako česky. Kdyby to bylo anglicky, jak mi řekl let me be, tak on nás se mluvil česky. Takže tam není čeština. Prozkoumat. Ale tady ho máme, bratra Nikodýma. Tak já mu řeknu, že už to mám. Já jsem si to vyrobil. So here I am. How are things looking? It doesn't look good at all, my boy. Do you have the potion? Yes, here it is. I'll take 4 doses, you take the rest and let's split up. I'll see to the Straw family while you deal with Melikar's wife and the rest. They wouldn't let me go near that prisoner. They want him to suffer.
despite his terrible crimes, to treat a fellow mortal soul like that. Tak jo, tupí vedláce, ať si právě na to pomohl, sami musím mě k němu pustit. Tak, to je pravda. Perhaps I'll be able to convince them. I promised I'd bring them help and I've kept my word. They must let me go to him. I hope so, but in the short while I've been here, I found the locals to be rather stubborn. Co tady s ním? Jsi něco řekla? Leave me be, all of you. Teď říká let me be. Teď už jsem mu rozuměl. A předtím to znělo skoro česky. Aspoň jsem si myslel. Každopádně mám jít na to Bčko. To bude teda hned vedle. No to je ten hlídač tady. Ale ještě mám jít sama. S Melicharem pokec. What are you here for? Tak, Melichar mě totiž musí... I brought some help, as promised. Pustit k tomu zajaci, no. I'll let you, I will. But it's taking you too long, Henry. Half the village have gone to their graves. Tyla, to jsem 10 dnů byl ve vězení. What about your wife? Still clinging on. But save all the saints showing their mercy, she'll be gone by morning. Let's hope the cure will help her. Let's hope so, Henry. And if not, I don't know how to go on. Now open up that shed. No konečně mě tam pustí k němu. Doufám, že to bude ještě přežije. Ponocnej už jde pryč. A otevřel jsi mi to aspoň. Hele, je to otevřené. Tak teď už konečně můžu zkontrolovat. Tady je. A vyptat se ho, co ví. Now let's wait and see what happens. Počkej, jestli léčba zabere, jasně. Dostal taky ten lék. To budu čekat jak dlouho. Asi se z toho nedostanu úplně rychle. Ale bylo mít zámek snadný, co by tam mohlo být? Pak zase, že jsem zloděj a zase budu mít problém. Radši ne. No to lákají ty truhly, ale nestojí to za to. Já si přetočím čas, protože to asi nebude hnedka. No, jak dlouho se bude zpamatovat. Počkáme do 12, 4 hočky. Tady jste psali, že s čítováním se akorát zkazí hra, že hezky poctivě. Sice to třeba pak děláte zdlouhavě něco, nebo vás to stojí hodně prachu. Kontroluji lapku. Už je otočený, byl jinak. Vždyť je mrtvej. Lapka mrtvola. To si dělají prdel. Úkol nesplněn. Úkol splněn, zkontroluji lapku. No lapka je tuhej. Hele, ale má tam dopis. Takže ten lék mu nepomohl. Nebyla to úplavice. Vesnice je skoro mrtvá. Ale máme dopis. Hadry. Byl přetížen. Tak se koukáme na ten dopis teda. A ty boty jsou kradené, já je vyhodím. Zahodit. To je taky.
co tam je? Tak neměl s tím souvislost. Nebo možná měli, ale nechtěli, aby se lidi spojovali s nima, že zatím stáli kvůli masakru Neuhofu. Ne. Německý rytí z Pasova. Nebudu to já, to asi ne. Ale s kým nechce spolupracovat? Potřebuji vědět, kdo zatím stál. Ještě máme tu poslední vůli, kterou se nedal faráři, protože jsem si tu hru zase zpátky načetl. No, něco jsem se dozvěděl, ale moc teda ne, z toho dopisu. Co teď? Co tady máme dál? Ještě furt mám totiž vyšetřovat. Podej lék nemocným. Aha! Budeme muset všem nemocným podat. Tady je nemocný. What are you doing? Jestli jim to zabere? One of the sick men, Semek, is complaining about... Semek? Is he one of our people? No, he's a construction worker. Henry, for God's sake, our neighbors are dying here. Your friends. There isn't time to waste on some construction worker's bruises. Oh, honestly, what were you thinking? Listen, all I need to find out is the name of a herb. Then go and look it up in a book. You've got your own herbarium, haven't you? Tell me more about... All right, that's all... No, já potřebuji ale s vesničanem. Ten lék? Mám ho podat všem nemocným. Look where you're going. Možná jich mám vyrobit několik, totiž. To je taky dost možný, že jeden nestačil. Co jsem na tom? Mám to ještě nebo už nemám? No, vypadá to, že to fakt nemám. Lék pro Mrchojecký, mám ho tady. No, tak ho budeme rozdávat někomu jinému, až tam tomu co se to zatím nedalo. A zase, že by tady byla úplně prázdná vesnice, to zase se říct nedá. Ještě to tady zkontroluju. Když jsem to dal s bratrem Nikodémem. Jenom trénink. Nějakého raněného. Je mrtvý. Komu ještě bylo blbě? Všude, kde bude takový na dveří ten kříž, tak to znamenalo, že tam byl nemocný přece. Jsou ty dveře otevřené, které blbě vidět. Tady leží někdo taky. Přece. Ale tomu to asi nepomůže. Matějovi. About this sick... On není nemocný, ne? Are you alright? Well, at least I haven't caught the sickness. But you've been hurt. It happened during the raid. Spíš to přepadení bylo trošku jako to...
unavený nebo tak, ale nebyl zraněný, jako teda upravit se nemá v podstatě. Tady by mohl někdo mít upravit, tady. Tomu je špatně. Drží se Brother, is that you? We have to hitch up the sled. Yes, yes, the sled. Just you drink this and you'll be fine. Is this holy water, brother? It is. Tak jsem zvědavý, jestli mu to pomůže. Drink some and give it to the others in the house too. To pozná nedal. Ona brother Nicodemus will come to check on you. Tak jestli jemu to pomůže aspoň. Nevím, zatím se drží za břicho. Tady ještě někomu špatně. Není. Spí jenom. Se nesme. Vy mě napadlo, že jdu někam jako zloděj. Když přetočím čas, tak bude zase natáhlej, ne? Počkáme jenom 2 hodiny. Lenka se ptá, co říkáme na pakliče, ale o ty lehké zámky už dávám v pohodě. Dokonce 3 na 1 jsem odemkl takhle. Ty těžké samozřejmě nedávám, ale jako dá se to naučit. No. A já nevím, jestli mají upálice. Možná, že jsem fakt nějakou nemoc vymyslel a špatně. A teď tím léčím celou vesnici a ona na to umírá, na ty moje léky. Co? Nic. Asi hned nezjistil, já jsem mu to pomohl. Každopádně lék jsem mu předal. Tak budeme hledat další. Kde je na dveří něco? Tady. Who are you? Don't you know this place is full of disease? Rest easy. I'm here to bring you a cure. Drink this regularly. Everyone in the house. Got it? A cure? Oh, good. I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Mám hlad, ale léčím tady všechny. Taky jsem to taky dal. Neručím za to, že to pomůže. Hele, lopata. Tu lopatu jsem přece potřeboval. Nevím, jestli mi teď k něčemu bude. Možná už ani ne. Každopádně se šikne. Hej, když tak dám na koně. Lopatu. Tak jsou tady úkoly, kdy tu lopatu potřebuji a nemůžu najít, čo? Tak. I feel quite hungry. No, hlad mám, už jsem musel pak něco. Ještě mám tady označený Ačka, já nevím, jestli to je v této lokaci zrovna. Co tady mám? Tady. Zelenář. U zelenáře bych si mohl koupit nějaký jídlo. Zelenář je tady. Jsem tu byl. Buď si rovnou něco koupil. A já potřebuji, aby ti bylo líp. Ty mi nic neprodáš, když ti je blbě. Tak to je smůl. Tak ještě komu bychom pomohli? Já projdu ty baráky ještě také dozadu.
tady jsme byli. A tady ještě nějaký. Stejně, to ještě bude stejně. Tady. O, tady již je. You're back. Of course. I always keep my word. I don't doubt that, naturally. Did you deliver my will? Ještě ne. Jsem jednou doručil, ale jako jsem tu nahrávku se to znovu, tak vlastně ještě. Not as yet. Pracuji na to. Then be quick about it, please. A man on his deathbed must set his house in order. Don't worry. I brought a remedy from Sasau. Drink this regularly. Dám, you and everyone in the house. Potřeba. A remedy. Jestli ho to uzdraví. You have hands of gold. Tak pure gold, my boy. Potřeba. God bless you. I could do with a bite to eat. Splněn. Tak jsem ho podal nemocným všem. Tak to mám radost. To teď mám počkat, jak se situace vyvine. Hele, já mám velký hlad přece. Já jsem všechno jídlo vyžral a stejně mi to nestačilo. Protože jsem z vězení byl strašně vyhladověl. Už nemůžu jít z kotlíku? Už nemůžu. No. Tam bych neměl chodit. Budu muset cekat dobro, to nemůžu taky. Takže budeme čekat, jak se situace vyvine. A zatím, abych mu udělal radost, tak budu asi cestovat. A dám to faráři tu závěr. Zkusím rychlit cestování. A ten zbytek dojedu. Tak rychlém cestování se dostanu až sem. Pak už to jako se. Ještě tady mám pak jiný úkol. Takže vyrazíme na cestu. Tak jo. Lenka psala, že musím obejít baráky, kromě Melichara i ty naproti dát ty mlek. No jo, už jsem je obešel. Ty vole, přepadeň na cestě. Já to nemám uložený. Vyhnout se, Bčko. Fakt nemám zájem o přepadeň na cestě. Když to nemám uložený. To je blbý, člověk by se třeba jako riskoval, ale bojí se. Když jsem možná uzdravil celou vesnici. Někde natáhnu bačkory a můžu jet od začátku vyrábět lek tvár. A myslím si, jestli to možná samo uložilo v tom vězení, jak jsem opustil, ale nevím. Jsem se nekoukal, jestli to je uložení. Tak, teď už pojedeme po svých. Myslím, že se žena Ačko. Jo, Ačko. To je kousek, ten kousek. To je kdo, toto? Hey, fellow! Do you want to earn a few extra coins? Co chceš pojít? How are you with riddles? Míru milovný. Hádanka. Bude mi dávat hádanky. Aha. How about a small wager, my good man? That depends. Budeme hádat společně. It's simple. I tell you a riddle. If you solve it, you get back twice the sum budete you wager. To psát do chatu. If you don't, I get to keep your coin. Tak se vsadíme. That sounds good. Let's do it. Ani nevím, kdo je. To Now, se zeptám pokud. Listen carefully. Poslouchejte tak. In the feast hall, on the table, are 10 candles. Vole, suddenly, a gust of wind throws open the window and blows out 2 candles. A little later, another candle goes out. The servant, therefore, closes the hall window. Now the wind cannot blow out any more. So how many candles can the servant find to relight the following morning in the hall?
No minimálně 4. 2, pak další zhasly. To znamená, že 6 svítí. Tak ty vole, nemáme to časově omezené. Tak pište. No, nejdřív zhasl 2 svíce a potom prej další, ale neřekl kolik. A teď kolik jich ráno může zapálit? A možná, že to je finta a řekne, že oni žádný svíce nezapalují, nebo že se zapalují ráno všechny. Já si myslím, že to bude buď 7, 8 nebo 10. A teď je otázka, může to být finta a budou to všech 10? A může to být míň? A on neřekl kolik. A já jsem sadil prachy. Tak co? Házejte mi to. Do chatu. Lenko, ty jsi taková chytrá. Co myslíš? Kolik? Kolik svící, který může znovu zapálit, najde ráno sloužící v hodovnici? Jo, kolik svící, který může znovu zapálit? To znamená, kolik je tam vyhaslý. No minimálně 3 v tom případě. Protože 2 se zasly a potom další, ale nevíme, kolik se zasly. Takže to by potom mohly být i 3 třeba, ale mluvil v množném čísle, že pak sfoukly ještě další. A možná je to finta, protože může zapálit přece všechny. Kolik svící, který může znovu zapálit? No může zapálit všechny. Protože ty svíce dohoří. A možná ty, který svoukl, nedohořely a nemusí to, no nevím. 10. Lenka píše 10 a asi máš pravdu. Já si myslím, že je to finta totiž. A že může zapálit všechny. Takže dáme 10. 10. No, no, my fine fellow. Jsou to 3. While the wind blows out 3, 7 burn down completely overnight. So the next day, to jsem si taky myslel. Já jsem si říkal 2 a potom tak jsem si říkal 3. Ty vole, Lenko, je to špatně. Nevadí. A kdyby to byla finta, tak to bude 10. A 3 by bylo podle toho, jak říkal. No, přišel se jenom o 10. A teď ho okrademe. Vezmeme si ten zbytek. Gentleman Crafts. Kašlu na ní. Tak, jo, tak jsme hádali a neuhádali, ale nevím. Jdeme dál. 10 mě ještě netíží tohle. Tak sranda. Lenka hádala podle toho, že do rána zhasnou všechny. No já jsem si říkal taky, že buď zhasnou všechny do rána stejně. A nebo prostě, jak říkal, že zhasly 2 a potom ještě další. A neřekl kolik, to mohlo být 3 a víc. Každopádně 3 nejmí. No, byly to 3. Jako hádanka to byla těžká, no. Takže se muselo opravdu jenom hádat. To se nedalo dedukcí zjistit přesně. Tady už je ten kostel. Měl by ono. Podle mýho. Já se tam musím správně dostat. Bez tyhle tisky. Zvládneš. Tak mu předáme teda tu závěť a potom už půjdeme sem, abo zbytečně to obcházím sem. Hm.
Kde ho máme? Ty tady není, minule se tu modlil. V tom, že se nešel. To se otevří nedá. No už je docela, asi bude tma. Bude? A ono asi není tolik hodně. Ještě dobrý. No bude zapadat sluníčko. A když není tady farář, tak bude někde tady poblíž. Tady. Damn! Be a bit more careful. Až v kostele můžu. No je to ono. Když to Ačko mám označený jiné. Ačko. Tak to není ten farář. To bude někde tady až. On je v nějaký hospodě nebo někde? Vypadá to, že jo? Sázavská hospoda. Tady ho máme. Tady je otec Fabian. Tak jsme našli. Chlastá pivčo. Father. Vincent of Merhoyed sent me to you. What's the matter, my son? Nesu ti jeho poslední vůli, tak. I'm bringing Vincent's last will and testament. Almighty Father, be merciful. What happened? Master Vincent has been taken seriously ill. A disease has spread in Merhoyed. Yes, I did hear that people are sick in some village hereabouts. God in heaven, but... Yes? Let us hope the good Lord will leave him here with us a while longer. Pár drobných mincí mi dám. Thank you, Father. Tak jo. Tohle už jsme jednou řešili, otce, akorát, že to bylo v kostele, tak to bylo teda výjimečně tady. Tady se mě Strider ptá, jestli když kliknu na obraz v kostele, objeví se jméno podporovatele. Že by tam bylo i moje jméno. To asi jenom těch, kteří podporovali víc. Já jsem teda je taky zasponzorován na Kickstarteru. Každopádně můžeme to zkusit. Za ten kostel máme hned tady, že jo? Takže asi tam ještě ten kousek zajdu. A to je obraz kostele, jo? Já nevím, jestli tam vůbec nějaký obraz byl. Ono to je asi po různých kostelích by je dali, jako no. Jo, my musíme je tudy, no. Můžeme se s vámi ze zvědavosti. Stejně bude večer a já se půjdu lehnout sem do té hospody. A ráno pak pojedu zpátky zkontrolovat, jestli jim ten lék pomohl. Je to, otočím to. Je to bližší z téhle strany. Tak. Takže mluvíš o obrazu. To jsou tady. A není tu nic. Žádný podporovat. Na hlavu a i tam byl. Ruda z Pařanského ráje. Tak, to slíbili, jo. Tak to zatím neudělali. Tak. Nebo jenom ty, co dali nejvíc peněz, že by tam byl. Ale tady si můžu něco přečíst, prý. Přečíst. Hele, Tomáš Prokop. Je to na svíci. Tady. A jde to i z různých úhlů, že tady je pak ještě někdo další. Tady,
Tahle svice patří Tomáši Prokopu. Dobře. Tady si nic nepřečtu. Ale teď tam bylo přečíst. Jo. Taky Tomáš Prokop. Tomu patří celý kostel, ne? Tak nevím. No je to napsané, že to vypadá jako asi ten podporovatel. Můžu to přeskočit, dostat se za to. Nevím. Tady je, hele, něco přečíst. A. Ah! Tady to funguje. To byl nějaký cizinec. Celý obraz mu patří. O, slavný. A tady? Petr. Jenom tak Petr. Petru je. Všichni Petrové tady pomohli za sponzora. To, co tady ještě přečteme. Albert Mount. To jsou jména. Gareth, jo. To jsou ani přezdívky. O, oh, to byl nějaký Ukrajinec. Jsem dobře dveře. Tady čerta z prdelí. Nikoho radši nedali. To by třeba i urazilo toho přispěvatele. Že je něco takového. I když mě by se to líbilo. By tam byl třeba napsaně. Co tady ještě nahoře? Otevřít jo, to jsou ty dveře. No tak něco tady vidíte, že je. Jo. Pedro Ivo Mariano. Že máš pravdu. To bych si vůbec nevšiml. Jo, ono totiž to není ta svíce, ale to jsou ty obrazy za svící. Jo. To je tenhle ten obraz. Jo. Tomáš Prokop. Proto mě to bralo třeba i tuhle, když jsem tam byl nasměrovaný. Nebo... Jasně. A tahle ten obraz už ne. Jo. Sarah. O. To je ženská, tak zvolili Sarah, hezky. No, no tak jo, tak to tak je, no. Tak, to je hezky. Ale my máme už tmu. Já si dám svíci a jdu. Pouč, tak. Svíci a... Jdu se podívat do hospody. Místo. Ne, já musím na druhou stranu, to bylo tak. Tady by to. Asi si tam dám značku, protože hledám tu hospodu takhle v noci. A je až tady. A jsou tady úkoly, zadavatel úkol. Tak. Kravička, papá. Se přes. Je daleko ta hospoda. Mezi slepice. Tady je kupec. Tak si pak taky mohl něco koupit. No a hospoda je tady. Mám
Pavel, pokecáme s Šenkýřkou, anebo tady. To je zajímavé, Šenkýřka tady, jo, to je gambler. S ním bychom mohli taky nějaký kšefty třeba dělat. To už si pěkně setměl. My pleasure. Tak budeme se Šenkýřkou, já jsem myslel, že tady bude mít i hospodskýho klasickýho. Šarlata, ježiš. My pleasure. Ono se mě vůbec nevšimá. Já ji budu muset vyrošit. Jinak by mě ani neobsloužil. Obchodová. Ale tam se nedá přespat. To bych musel najít asi hospodský. S ním můžu jenom čeptovat. Takže co já bych si nejdřív prodám. Co mám. A já tady vím, že mám něco cenného. A to asi ale nepůjde pro. To bych musel tomu kupci tam. Tady můžu jenom tyhle ty věci, teda nic. A mám ten lék pro mrchojecky, on mi furt zůstal. Přitom jsem už uzdravil. Nic, tak musíme najít hospodský, jo. Tam bude asi hospodě, ne? Tady je tam. Nikdo není. To půjde někde venku. Možná, že se tady přespat nedá, že to je jenom hospoda a není to noclehák. Tady je hostinský. Co se říká, on baví se s farářem. Tak, nepotřebuje tu někdo pomoc? Zeptám se, že já budu potřebovat. Well, depends what you're willing to do. You're from Skellitz, ain't you? You must know Fritz and Matthew then. Them fellows need to learn some manners. They've been making mischief and folk are getting fed up with them. And there's another thing. There was one troublemaker around here not long ago. We dealt with him. He was selling some relics he claimed were miraculous. But it was nothing but worthless trinkets. The villagers sent the bloody swindler packing so fast you couldn't see his heels for dust. All the way to Ledechko, I believe. I reckon he won't last long there either. That's all I can think of. S tím můžu opravdu jenom obchodovat, přespat se nedám. Prodat. Jenom jídlo můžu prodat. As you wish. Tady máme flot. Je ten šarlatán. Už tady není. Ah, watch where you're going. Here. Gambler. One beer for me. Gamblera okrát, to by jsem si možná i viděl. Yeah, give me. Got it for you right here. Už tu není. Tady se dá hrát. S někým. Možná s gamblerem potom. O peníze. Tak budu hledat místo, kde bych mohl přespat. Do nějakého domu se dostat. Tady je obchod. To bude mít zamčené. Ale je to snadné. A už je někdo zálej? Se budu mít problém? Kvůli tomu. Dobře, je to tam. Nenápadně. Si potřebuji vyspat takové. Jo, ještě tady máš takovou truhličku. Svávný.
Už je vidí. Tak já si jdu lehnout. Jesus, look where you're going. Já se můžu jenom sednout. Well then. Spát. Tak. Doufám, že mě nechytnou stráže nebo něco. Are you... dám si šlofika. Co víš, jo? Jsou problémy. Není to jen tak, jo. Ale jenom se do cizí postavit. A kdy to bájnou lavička. Ty. Nebejt. Let me be. Nebejt. Ty. Co byl prosím tak ještě? Nemůžu být. Mě zmáčíš. Už je tady nějaká stará. Zdát se. Tak. Zlepšila se mi síla. Já jsem ale hodně oslabený tím vězením totiž. Jsem se přišli všichni kotat. Ty, se pere ještě on se mnou. To se vyplatilo. To ty zlodiny se fakt vůbec nevyplatilo. Vzdát se. Stop! Dávám se. Zbarovačka. Jsem se vzdál. What do you want here? Jdeme pryč. Ale nepůjdu do vězení. A vzdal jsem se. Jsem se vyhnul. Tady asi vězení daleko, tak mě nechali být. Když po hospodě nešlo přespát. Tak budu muset čekat někde se. Kam se zašil? Damn! Lost something here. Já budu muset čekat tady. Be a bit more careful. To budu zase unavený. No fakt, že tam se nemůžu dostat. To budeme čekat do rána. A nebo pojedeme, dáme rychlé cestování. Pojedu do Tamberka, tam se dám normálně hospodu. Něco napadlo. Možná i tady bych mohl přespat. U nemocných, tam je přece postel volná u jednoho. Zkusíme to. Strider píše, doufám, že Ruda bude streamovat dlouho v telce, je prd. No uvidíme teda. Tak já se půjdu mezi ty malomocný tam, co tam leží. A přespím do rána. A objevil jsem zase nějaký hnízdo, kde by mohlo být. Řezník, jo. A když tu vidím tu jitrnici, jak mám hlad. Přiblížíme. Kde je to hnízdo? To asi někde na rozcestí přijde. Pršeme na hnízdo. To nejde ukrát. Bych se upekl. Asi tam dám značku. Tady je alchemistický stůl, tak tam budou i ty nemoci. No, teda, se mi ta značka tam nedala. To vlastně jako Ačko. On v noci je fakt vidět prdačka. Musím se něco odomknout. To jsem nachodil už víc než 50 km, tak už jsem velký cestovat. Já taky chodím furt po svých.
Ta postel byla volná. Nebyla. Tady je volný, ale nedá se lehnout. Tady je postel. Tam ležel předtím s tou nohou. Jsem mu nepomohl, jsem šel do vězení. No, konečně. Nasyceno. 52. Ale zvedne se odpočato zdraví. Potřebuji, aby se zvedlo zdraví. Tak. A bude to dobrý. Strider přišel o otcem vyrobený meč. Zrovna. Hraje to. No, já jsem o něj přišel taky. A ještě stále jsem ho nezískal. Proracka. To bude až na konci, hej. No a teď jsem teda hodně hladový, ale hra uložena, to mám ráno. Nemusím opakovat. What is it? No pojedeme asi zpátky. Tady máme potom taky nějaký mise, ale asi se vydám na zpátek. To je nejrozumější. No. Tady do Mrchojet. A zjistíme, jestli jim to pomohlo. Počkej, jak se situace vyvine. No, tak asi ještě mám čekat. To už by to napsali, ne? Tak můžeme ještě probnout nějaký úkol tady. Já vím, že tady něco je. Tady máme totiž dostat zásoby z nápravníku. Se na to půjdeme podívat, na ty zásoby. Tu loď se dám pryč. I feel quite hungry. Not so mad of it, Ali. My respects to you, sir. Whose house is this? It's our local custodian's. The most esteemed Sir Sebastian, Baron von Berg. You don't seem to think very much of him. But of course I do. A man with a nose so stuck up that it acts as a rain funnel can't be all bad. What does the custodian do anyway? Well, he's meant to look after the local community and keep the peace. But? But in fact, he seems more interested in robbing everyone blind. I'm much obliged. Don't mention it. You look bored. Beyond tears. How can you be bored here in Sassau? In such a holy place, filled with knowledge. Don't even talk to me about it. They won't let you touch the books, they don't want to talk to you. And when I wanted to look at the remains of St. Procopius, at least, they ran me off. Me, like some kind of thief. What good is the whole blasted monastery if I can't even do that? Chudáka Prokopa moc nezbylo. Well, they say there's not much left of poor Procopius. What's that got to do with anything? I'm not blaming you. It's just that only monks have access to the reliquary in the crypt.
Folk were even taking relics away from Semprocopia's cave for protection before. Prokopovský. Now no one's allowed in there. I know. To bylo zajímavé, but I never dream of doing that. I just wanted to touch them for luck. Maybe I could help you. How? You're not planning some mischief, are you? No, not at all. I was going to bring you something from the cave under the monastery where he spent his time. You can get in there, you could touch it for luck, and then I'd return it. Well now. You'd do that for me? Of course. Then I'd be very grateful to you. Zase se to uložil. Teď jsem uložil dvě nahrávky za sebou. Někdy na to čekám hodně. Tak super. Tak se asi půjdeme podívat do té jeskyně, ne? On co tady je. Jdeme tam. Damn. Asi to bude ven. Takový tuším. No jo, to vypadá spíš, že to je ve městě. Přiblížit, jo, to bude v tom kostele. Tak to nebude venku. To by se nedostalo, to bych musel vypáčit. To asi nedám. To je hodně těžký. Dál už to nevede. Na to nemám hodně těžký věci, to já nedám ještě. Každopádně to bude někde tady. Tudy se dostanu. Taky hodně těžký. Oh, god damn it, my stomach hurts. Teda já umřu hlady, ale... Kde se tady dá koupit nějaký? Tady je něco. To je bylinkář. A tady alchymistický stůl. Kovář. Hnízdo. Byl tam někde hnízdo. To můžu pak podívat. Klášter. Tady. Řezník. Tak musíme jít k řezníku. A ještě probnu tohle, jestli se to dá otevřít z téhle strany. Taky ne. Těžký. Podle mě tam budu muset vylít asi přes lešení, anebo si to umět odemknout. To bude asi obtížný. No, zkusím. Možná, že to půjde projít i tudyhle. Přesto. Je taky napojený. Takhle. Do zádu. To se dá otevřít. Tady můžu přespat tady. I love to get something to eat. I'm starting to get hungry. A já můžu hlady ještě jako. Si podívám, co mám za jídlo. Asi cenu zdá. Tak jedeme. Musím něco najít. What the hell was that? Převor. S tím jsme ještě nemluvili. Vstoupíme do kláštera, staneme se mnichem. You have to know how to read and write, speak Latin and have a letter of admission from the abbot. But most importantly, your soul must be filled with Christian fervor and you must be willing to lay down your life for our savior. Letter of admission? Great. That's the least of your worries.
By the look of you, I'd say your biggest problem would be your lack of zeal, so you won't get the letter of admission anyway. Tell me, are you capable of spending your days in quiet meditation and prayer to our Lord, of renouncing the flesh and raising your spirit to the service of God? Tak. I could do with a bite to eat. Jdeme dál. Možná, že přes tohle se dostanu tam. Možná, že najdu nějaký jídlo. Zajímavě to vypadá. To je mlíko tam. Tak se napiju. Tady? Tady. Ještě to vede dál. Ještě, že mě otvírá. Wow. Co je? Knihovně. To by se mi hodilo. To budu muset krácat. Kašlo na to. Že mě napadlo. Alchymicky. Na voně jdou po mně. Teď jsem nic nevzal. Já jsem nic nevzal. A tady je ten kostel. Tady mám vzít nějakou cenou věc. Už se sem dostal. Dá se dostat přes tamto. Jsem tady. Tak vzdáme se. Tam je vstup zakázaný totiž. Who the hell do you think you are? You should have thought twice about what you're doing. That will land you a fat fine. Kolik? To je směšný, to zaplatím. All right. Here you 30. Are. 250. You paid for your crimes. I hope you've learned your lesson. A hlavně mě nechce na pokry už. Don't you start. Tady by mohly být vzácný blinky, které oh, well. Nikde nejsou. I wouldn't mind a bite to eat, actually. Pay more attention, Přezalka. Well, I... To nikde jinde nenajdete, to si čistě pěstují mniši tady. Jen to nakradujte. I could do with a bite to eat. Jídlo musí počkat. Má ta třezalka všechno důležité. Já měl tu třezalku. Má ta se dá ještě. Teď se měl třezalka žlutá. Why such haste? Pay more attention, brother. In a rush to pray? You have no business here if you aren't a monk. Be gone. To budou pampelišky, ne? Měsíček. Taky hermánek, no jo, to budou nějaký odvary hermánkovi. Get going. To všechno léčivý tohleto. I could do with a bite to eat. Well? What are you looking for? No one's allowed in here. Co tohle? No, měsíče už tam byl. A hermánek. Are you deaf? Třezalku. Ještě nějaký hřbánek a už to ukončím. No, třezalku. Ono jich je tady ještě tam. Ty jo. Tady jsou hřbánky. Šalvěj. Babské ucho. Znáte ze Saxány. Šalvěj přeslenitá. Tady jsou cený byly. Hej! Hej! Who's there? What are you looking for? No one's allowed in here. Slow down, brother. No dobrý, asi stačilo. Co tady ten mě furt po mně chce? To už jsme se bavili, ne? What do I have? You have to know. Letter of admission. That's the... Tell me. Co dělá ten novic? Vytrhává plevo. Hlavně my tady máme tu misi, že jo? Don't you star. Oh well.
I wouldn't mind a bite to eat, actually. Já budu žrát ty bylinky nakonec, vám. Tady je modláka. Modláky. A tak jeden si vezmu. Podívám se na mapu. Já jsem na nádvoří, ale já se musím dostat semhle. Do tohohle toho kostela. Máma. To musí nějak jít projít ještě. To rychle proučíká, já vím, že jsem mám vstup zakázaný. Se sem potřebu dostat. Něco mám sebrat. Od svatýho Prokopa. Už jsem kousek. Good heavens, what do you want here? Go now. Bych to rozbil, tak možná to půjde otevřit, asi ne. I feel quite hungry. Come on. Hey, what are you up to? Hele, tady je paklíč. Jsem dali paklíč. Tím chtěli naznačit, že se budu muset otevřít. Jenže on to tam hlídá. Tohle bych si potřeboval otevřít. Já si to uložím. Jednu save-ovit si vypláca. Protože to bude asi ne, jako pracný, ale určitě se musím. Tyjo, to je nějaký složitý. I could do with a bite to eat. To nepůjde. To ani nehnusí. Už nemám. Tak to ne. Já si myslím, že to bude za těma dveřma. Tady není co to. Když to tam, podíváme se na ty úkoly ještě. Co tam napsal? Počkej, jak se situace vyvine, pak. Kus z ostatku svatého Prokopa. No, ještě to nedovolí. A tohle v božích rukou, to jsou ty léčit. Asi. Léčivé byliny pro Petra a tak dále. Zásoby z náplní. No. Co k ním nedostanu? Ty ostatky budou schovaný tady. Co myslím? Jak mi to zmizelo tam, co jsem měl v kole. Jsem si to asi odstupil. Kus svatého. No, jak to vede? Tímhle směrem. No pak klíč tam dali, tak tím chtěli naznačit, že opravdu tudyhle asi nic. To je zase hodně těžký. A to se dostalo asi ven. Všechno je hodně těžké. Tady asi ostatky nevím. Až budu mít nějakou velkou úroveň páčení zámku, tak to potom bude mít víc.
Tady je snadný, tohle by se dalo ještě otevřít, ale tam to ne. A oni ty ostatky nebudou takhle volně, to bude opravdu někdo. Svíce z Francie. Hodnotu to žádnou nemá. Pohár na víno. Možná něco z tohohle. Ale to asi by dalo jako úkolový. Tohle ho asi neuspokojí. Každopádně já se to teda zpátky načtu, protože jsem přišel od všechny pakliče. Seberu aspoň tohle. A možná tu jednu malou truhlu otevřu, když nikdo nebude vidět. A potom už půjdu asi na nějakou jinou misi. Tohle jsou vedlejší úkoly, to je něco potřeba. Ale mě to zajímalo. Každopádně jsem se dostal do toho chrámu. A když už jsem se zaplatil to vstupní, 30 grošů nebo kolik tě je pokutu, že jsem tam vlezl, tak už stálo za to, to tam prošmejdit, ne? V reálu bývají ostatky v hlavním oltáři, no. To by byly tady, ale nic není. Žádné ostatky jsou. Ale stráž už má problémy nějaký. Tuže mě sebe. Stop! Surrender! You committed a crime and I'm arresting you. Ah, kurva! Byl zase, enough! Kurva! Zase budu platit. I told you to clear up and I... It's jail. Hledám ostatky. Tak co já řeknu? Tohle. Zase se lání. A už se nemůžu ani vyplatit. Načteme si to znovu a zdrhneme odsud. Lenka píše, že je úžasný, jak člověk po dvou hodinách dokáže zjistit, že se vlastně skoro nikam nedostal. No tohle je hrozně nadlouho. Vedlejší mise se opravdu na Let's Play nedá dělat, protože to bych dělal několik hodin jenom vedlejší misi a pak třeba i zjistím, že nejde ani udělat to. Že nemám tu požadovanou úroveň a tohle. Takže se asi snaží opravdu jenom ty hlavní úkoly a posunovat se trošku. Protože tady můžete strávit strašně moc času, jako no. To se já se dovolit nemůžu. Času. Musím vypadnout odsaď. Než mě chytnou. Když tam byla tamta, tyhle. No už jsem do stráže, tak seru na to. Chtěl jsem se vzít nějakou svíci, co byla v tom. A jdu pryč. Jdu vajna radši. Nebudu nic riskovat, nebudu nic krát. A prošli jsme se, vidíli jsme, je to hezký. Můžete pak tam slídit a zkoušet. A já asi, co to je za zvíře toto? Kanec? Taky ochočený. Já bych jim měl potraviny nějaký sehnat. Jak jsem na tom s jídlem? Já mám vlastně velký hlad. Teď mám možnost. Toto hodně nasytí toho. Dvakrát dokonce můžu. A třikrát. A to byl přežraný už. Ale. A už jsem přežraný. Teď jsem to přehnul. Celou dobu jsem měl hlad a potom to takhle se spráskám si. No, jsme venku. Krása. Kdybych potřeboval do lázní, se očistit trošku. Co dělá ta kráva? Viděli jste to? Zajímavé. Ty něco žereš? Nechce si ti jdu. Co jsi tady našla? Já si když tak dám tu webku teď pryč, jestli to půjde. Protože bych si tohle natočil případně na materiál, kde jsou nějaké chyby. Jo. Tak
aby to bylo vtipný. Pak udělám třeba někde nějaký sestřih vtipný. No. To se má dvě podaří, ne? Takhle král. Dobrý, a my budeme pokračovat dál. A se jdu svýho koníčka. Tyhle, teď tady máte webky dvě. To zase nemusíme tolikrát. Teď jsem dal špatnou pryč. Teď už mám dobro. Tak. A jdeme ještě na nějaký úkol. Hlavní musím řešit. To je prase domácí. Ve středověku nebyly naše růžové prasátka. To bylo k tomu prasetě, co bylo předtím. Psal Strider. Podoji, píše Lenka, tu krávu. Bych mohl, vej. Tak, aby to šlo dobře. Ve jméno Malk. Budem cestovat. Podívám. Jestli už tady se něco napsalo. Mrcho, jedi a počkej, jak se situace vyvine. To může trvat taky několik dnů. Tady je potom ten tábor. Co tady mám ještě za úkoly? Tady se ještě nedořešilo stále zásoby z nápravníka. Jo, ale to musím taky asi ty ostatky řešit. No, koukneme se. Přehlednější je to tady. Úkole. To dám pryč. Mor počká. A tady jsou... To jsou všechno vedlejší k prdímeň. Tak. Zajatec. Tak zajet za panem Rakem na vyhlídku a podat hlášení. To je důležitý. Děláme něco taky prospěšného. Tak mapu vždycky přemačknu. A tady bych jsme měli. Takže nejblíž zkusíme ty mrchojedy. Zkusíme, zároveň do mrchojed i jet mám, takže bych to vzal cestou. Nejdřív mrchojedy zkontrolovat, jestli jim to pomohlo. A potom pojedeme už na ten hlavní. Simulátor dojení, píše Strajna. To bylo taky špatné. Kdyby tam šli dojít krávy, to možná bude pokračování, nebo v DLCčku nějakém to tam přijde. Hezky, jak se odkrývají tady ty neznámé místa, co byly. Takový mráček zmizí teď. Tak, vidíme kousek dál. No mapa je to velká, jako. Kolik máme času, určitě dobrý. Takže zkontrolujeme ty mrchojedy. Tím to pomohlo. Asi bude ale moc brzo. Řekneš něco ke své ženě, jaký je? Don't speak to me. Se mnou nemluví. A on furt se tady volí. Hej! Nic? Ještě žádný efekt. To nemá. Je příliš brzo. Lék trvá asi několik dní. Tím pádem... Pojedeme na to Ačko. To budu muset posunout. Boží muka. Pojedeme přes Boží muka. Tohle je hezký. Tady vyrábí
uhlí asi, no, tady asi nevyrábí nic, tyhle, tady jsou mrtví koně. Jsem si myslel, že to je třeba nějaký uhlíř. Ale kouř jde tam někde vzdále. Ne, to se kouří od tamtu, to je takhle až daleko. Každopádně tady by jsem se měl s ním setkat někde. To jsou ty boží muka. Jsem kolem nich projel. Tady bude úkolován. Teď si pamatuju tu výhlídku. Kde je tábor? O, tady je krásný výhled do dále. Pokecáme s Rockem. Má hezkýho koně. Henry, I'm glad you came. Taky na něj pak koupím něco takového. Greetings. What do you need? May I be of service, my lord? Yes, Henry. Chief Engineer Pfeiffer has been asking for someone reliable to assist him. The Chief Engineer? Is it about Scalets? In a manner of speaking. Master Pfeiffer has, well, evil forebodings. I think he may want to send you to the Scalets' mines. Can they really be restored? Everything can be rebuilt with enough will and resources. Well, everything except a man. You'll get the details from Chief Engineer Pfeiffer. For the time being, consider yourself his handyman. Certainly. Where do I find him? Is he here in the castle? Where? Now that's a good question. He ought to be somewhere at Perkstein unless he's gone off to deal with some problem or other. Look around. You're bound to run into him. Well, thank you. I'll go and see him straight away. Good luck, Hal. Tak, teď se mi to uložilo, což je fajn. Jinak, kdo to neví, tady je hezká vyhlídka. Se skálama. V betě jsem se taky kochal. Se nezambil, že? Určitě nebudu riskovat. Tady možná nějaké vylezu na tohle. Jo. Hezky. No já se vezmu koně a podíváme se dál teda. Že bychom měli... Ještě bych mu měl dát to jedno hlášení asi. Všechno jsem mu neřekl. Ještě co se týče... God be with you, lad. What can I do for... Těch událostí v Mrchojede. I've returned from Mrchojede, sir. How does it look there? Našel jsem dopis. I found a letter that might explain something. What about the captive? Did you question him? He was infected too. I see. Did he survive? No. But even dead he was of some use. It seems that bandit was a messenger. He was carrying a letter. That's interesting. And what's in the letter? Podívej se sám, nebudu říkat, že nemím číst, když číslu mi. Hmm. The names of the sender and recipient aren't written there, just the initials S and T. Seems to have some quarrel between them. This S person is threatening to finish with counterfeiting. Apparently, there's some German knight on the trail of the merchant Menhart. At the time the letter was written, the knight was in the tavern in Sassau asking about him. That sounds like a promising lead. You go to Sassau and find out what you can about this foreign knight. If he really is following Menhart, then he must know more than we do. Very well, sir. Don't go yet. There's something I'd like to talk to you about. A máme animačku. You haven't disappointed me. Nothing against Bernard, Robard, or any of those others. But none of them could find out as much as you. At least not without beatings and torture. And that doesn't always work. You're a godsend, lad. Oh, thank you, sir.
I gotta find out who's behind everything, and then we'll deal with them. Yes, sir. Sir. What is it? Sometimes I ask myself what it all means. Why does God allow such things to happen? All this slaughter and revenge, over and over. It's a hard question. I'm no theologian. But long ago I came to the conclusion that the only thing that makes sense is that it's all a trial. Life is one long series of problems to solve. The more you solve, the better a man you become. I never thought about it that way. Well, just look at the pampered ones who have no concerns in life, like young Lord Capon, for instance. I shudder to think how he will rule when his time comes. Tribulations spawn in life over and over again, and we must stand our ground and face them. So, I go to Sasso and solve this one. Hmm? You can rely on me, sir. So, stoupám v jeho očích. Good luck, son. Nesmím ho zklamat. Úkol splněn. A hra uložena. Super. No a splněný úkol zajatec. To je taky super. Není všechno stříbro, co se třpití, to je pravda. Co tady ještě napsali? Najdi německého rytíře. Budeme hledat německého rytíře. To jo. Ale to budeme hledat až příště. Jo. Protože už je hodně hodin a já si ještě musím připravit na zítřejší pak livestream a mám v práci odpolední, takže streamovat budu zítra až později, asi v 9 možná. Takže si to musím připravit už teďko. A já vám děkuju, že jste sledovali, snad se vám to líbilo. Mám se prej opláchnout v nějaké kádě, nejlepší jsou lázně, a pak půjdu do lázní a celý se vykoupu a budu hezky vypadat. O. Každopádně nějaký pokrok tam je. Uvidíme, jestli jsem v tamtěch Berchojde, nebo kde jsem to byl, jim pomohl, zachránil ten lék. Nějaký informace jsem z něho získal, než umřel, aspoň tím, že mám ten dopis a že jsem nasměrovaný někam dál. Takže v hlavní linii budu pokračovat, občas nějaká menší mise. Líbil se mi ten kostel, jak byl, a potom se mi líbil vlastně i ten chrám takovej nějaký s jeptiškama, no. Takže hezky to udělali, no. Je to pěkný. Takže snad se vám let's play líbil a omlouvám se za ty výpadky, co bývají. Už se to dít snad nebude, protože přejdu na jinýho, na UPCčko, tak snad tam už ten, vlastně ta stabilita bude lepší, no. Tam není v podstatě žádná agregace. Zase mývá někdy výpadky, ale jak říkám, když výpadek není, tak by to mělo šlapat dobře. A můžu si pak dovolit třeba ještě stream v lepší kvalitě. No. Takže nechám se překvapit, to bude dobře znáš. Takže díky a přeju vám hezký zbytek neděle, dobrou noc a zítra si to hezky užijte v práci a ve škole a podobně. Zdař a pár.